Knížka Francise Scotta Fitzgeralda Velký Gatsby vlastně by také neměla potřebovat úvod ani představení, protože je to knížka klasická v americké moderní literatuře. Knížka moderní, zároveň neobvyklá, podivuhodná. Je to knížka, která pro Američany vlastně zachycuje dokonalým způsobem 20. léta, the swinging years, tu dobu, kdy prostě ta americká společnost skutečně začíná bohatnout, vzniká velká střední vrstva a zároveň velcí milionáři, dnes bychom řekli miliardáři, protože ten dolar měl samozřejmě jinou hodnotu. Velký Gatsby je o člověku, který se domohl velkého bohatství, o člověku, který je nesmělý, nesvůj, má podivnou historii, nikdo neví, pořádá ohromné večírky, ohromné mejdany a vlastně, vlastně tuto osobnost i tento druh a styl života popisuje jeho soused. Soused, který se snaží proniknout do toho tajemství toho člověka a moc se mu to nedaří. Takže je to knížka zároveň vlastně tajuplná, podivná. Ten jeho soused se dostane do víru té společnosti, kde se pohybuje spousta mladých žen, které se chtějí bohatě vdát, že jo, kde se objevuje taková opilost prostě z těch 20. let, ten celý ten swing a to všechno, co s tím souvisí. Vzniká tady nová bohatá společnost a zároveň vlastně v pozadí se skrývá nějaká tragédie. Nakonec v té jedné divoké jízdě dojde k nehodě a v pozadí se objevují podivuhodné takové tajuplné nitky, jakoby mafiánské, kdo za to může, jestli to nebylo narafičeno, jestli to... Takže vlastně ta knížka nejenom, že je ohromným popisem té společnosti, ale zároveň vlastně naznačuje, že tam něco nebylo pořádku, nikdo neví přesně, jak tím způsobem mohla být taková knížka napsána. Musím říci, že sečetl jsem i anglicky, i česky, že ten český překlad je vynikající. Takže pro všechny, kdo se chtějí pobavit i poučit, jak vypadá skutečně moderní literatura, jakým způsobem začíná psát moderní literatura po tom 19. realistickém století, tak určitě Francis Scott Fitzgerald Velký Gatsby je dobrým doporučením.